míčů. Zoufal tam bude, zkusí ho centrovat, těžký míč pro brankáře. Časný měl velké starosti a proto Slávisté teď mají velkou šanci, balon tam zůstává ještě volný a je to gól, vlastní gól. Slávia vede 2-0. Vůbec dobře, všechno to začalo tímto centrem. Heča šel proti míči, ale nedokázal dostatečně daleko vyrazit. Pak tam byli Spartané hodně nedůslední, nedokázali být včas u slávistů. Ten vysoký míč pro golmana je vždycky náročný, navíc když rotuje, ale Hečan nešel do souboje. Já myslím, že to měl odpálit daleko lépe, daleko dál, protože tam nebyl nikdo ze slávistů. Pokud by tam byl někdo sešívaný, tak se dá omluvit, že šel do souboje, ale tohle mělo být odehráno lépe.